Dámy a pánové, když jsem teď momentálně tady projížděl internet, tak jsem narazil na jednu docela zajímavou věc. Narazil jsem na jeden takový kvalitní kanál, jmenuje se to Děti versus. Hoši, je to prostě něco, je to prostě kanál na streamu BTV, jo, na Seznamu. A tady jsou prostě videa, kde prostě dělají rozhovory, nebo rozhovory, nevím, ankety s dětma na různý věci, kámo. Prostě s malýma dětskama, kámo. Takže nic jsem z toho ještě nevěděl, nevím, co si o tom mám myslet. Teď jsem na to úplně narazil, kámo, úplně totálně, ty vole, úplně... Píčou, mi z toho úplně hlava, kámo, v prdeli, ty vole. Úplně haldy z toho mám, ty vole. A samozřejmě to bych nebyl já, abych k tomu nepřidal svoji reakci, že ano. Takže dámy a pánové, pro dnešní reakci jsem si připravil video, hned ho najdu, moment. Děti versus influenceři. Takže a jestli to mám chápat správně, tak... Děcka budou prostě dávat svoje názory na influencery. A samozřejmě, já jsem také influencer. Ano, youtuber a influencer. Nejlepší, ty vole. Jestli někdy udělá někdo na mě takovou reakci, ty pičo, tak si pro něj dojedu a rozbiju mu držku, ty vole. Nahned, vole. A je mi jedno, jestli mu je pičo 6 let, vole. Nebo, nevím, nebo 10. To je úplně jedno. Pojďme se na to podívat. No, každopádně ten název je docela... Asi se inspiruju a budu dávat podobný. Každopádně ten název je pedofil, pozer a sprosták. Hvězdy internetu pod paldou nemilosrdné kritiky. Neumím číst, to je jedno. Dobře, docela kvalitní clickbait, jo, docela dobrý, docela jdeme se na to podívat. Tak jo, dámy a pánové, nasadím si svá sluchátka, abych krásně kvalitně slyšel a pojďme se na to podívat. Tak jo, kdo je influencer? Já třeba. Člověk, který jako... Nějak ovlivňuje lidi. Vlivní lidé na internetu. Kámo, tak tenhle borec je úplně... Ježíš, hoši, vidím ho, ty vole, 3 vteřiny a už ti říkám, že tenhle borec je šikanovaný. Tenhle borec má jedničky, kámo, vole, ze všeho, ty vole, a je šikanovaný. No, je na první pohled, kámo. Možná lehce pozerat. Ale to ne, to je jedno, jo, to je jedno, to neřešíme. Netu a v médiích. Tvoří nějakou tvorbu na sociálních sítích. Udává styl a občas informuje lidi o různých věcech, když je to dobrý influencer. Nějaký youtuber jim propagují různé věci ve svých videích. Jo. Dostává za to nějaký peníze, má spolupráce. Mě zajímalo, kolik těm dětskám třeba je, kámo, ty vole. Ale jako řekli to docela kvalitně, řekli to docela dobře. Jo, kdyby tady někoho zajímalo můj názor, jak bych na to odpověděl já, tak mi polipte prdel, já to nebudu odpovídat. Jaké influencery sleduješ? Já třeba žádné. To mě zajímá třeba. Ty vole, hoši, jestli tam někde mezi nimi budu já, tak se poseru, ty vole, no mají tady natvrdo, kámo, na týhle židli, ty vole. Nějaké zpravodajství nebo nějaké memy. Ti říkám, že ten člověk keca. On lže, lže, nevěřím, že takovejhle, kámo, sleduje píčo zpravodajství, ty vole, ani hovno, kámo. Vole, si každý den, vole, honí péro na ty Jakariho videem, vole, bez tak. Nebo to tak není, a já jsem čurák, no. No, tak jsem čurák, no. Mem. A potom teda ten Kovy. Rorik. Kovy. Kefry, Kovy. Elizabeth Kiss. Porty ho sleduju. Většinou ty z toho Lighthouse. Prostě Janine Kiss. Porty ho sleduju. Většinou ty z... Pičo, to je pěkná, dámy a pán. Ne, si dělám prděl, dámy a pán, ale jako... Ty vole, kdyby byla starší, ty vole, no už bych tam psal, ale i tak 10, kámo, to ne, to. Je to pedofil. Uči, si dělal srandu, ty vole. Prostě Janik. Co? Porty ho sleduju. Většinou ty jsi toho Lighthouse. Aha, dobrý, tak ty jsi u mě úplně zavřela dveře, kámo. Úplně jsi u mě zavřela takzvaně vrátka, dámy a pánové. Protože sledovat influencery z Lighthouse, píčo, to je. Prostě Janik, Trent Kimley, Clarisu, Bedřiha, Natila, Lukefry, Patricie Pagáčová. Jo, a ještě se koukám na creepy. Ty říkám, že to je zhulená, kámo. Lukefry. Čekuj to. To je úplně zhulená, kámo, o co ty vole. A já si dám srandu. Kámo, čuje, kámo. Ty vole, to je úplně v prdeli, kámo. A ještě se koukám na creepy. Creepy nebo... Creepy je zabiják, dámy a pánové. Creepy je zabiják, protože je z Plzně, ty vole. Creepy je zabiják. Jednou byl i tady u mě, kámo, na vesnici, ty vole. Točil tu starým video. Chtěl jsem tam jít a totálně to tam potrolit a udělat si z nich prdel, ale neodvážil jsem se na to. Dukloka. Já zase se šikanu. Český, protože český za mě jsou blbý. No jo, hej píčo, počal fety, kurva. No jo, typický, kámo, typický.
česká YouTube sračka, vole, počkej, kurva, to jsem nechtěl říct. Česká YouTube scéna je sračka, takhle jsem to chtěl říct, vole. Dámy a pánové, tomu nevěřím, dámy a pánové, to je sračka, hoši. Ty vole, typická dospělá, ty vole, no já si myslí, kámo, že je pozvaná do nějakého tady pořadu, piče, ježiš, já nemůžu mluvit, kámo. Takže bude úplně důležitá, ty vole, no jo, pohodička, už asi tady trochu upravím webku, protože jsem úplně v prděli. A dobrý, musel jsem si trochu přidat světlo, protože už je tady docela tma. Pojďme, dámy a pánové, se na to podívat dále. Máme tady Fettyho s jeho mámou. To je Fetty Pillow, myslím. Ten se proslavil hlavně tím, že je hodně řve a je zprostej. To je tlustoprdí, tlustoprdí. Kámo, Fetty je zabiják, ty vole. Mluvím zprostě a jsem tlustej. Hluk rovná se smí. Podle mě ani není jak vtipnej. Co to řek? Tak tohle se bude řešit, dámy a pánové, tohle se bude řešit. Ne, nebude, protože jsem extrémně líný a nechce se mi do toho. Dámy a pánové, no každopádně bude stát hejtil Fettyho, blbeček. Hoši, Fetty to říkal v jednom videu, kámo, když hejtíš Fettyho, to je jako kdybys hejtil, kámo, já jsem úplně kreten, ty vole. To je jako kdybys hejtil Boha. Jo, že Fetty je... Třeba extrémně nemám rád. Mně to prostě nepřijde ani vtipný, když blbeček no, to vlastní mamce. To je prostě lidi, co to nechápou, kámo, jsou děcka prostě, kterým to nedojde, že si z toho dělá prdel, kámo, že prostě jak já, kámo, ty vole. A můj bože, dobrý. Mě tohle sere, kámo, protože mi serou lidi, kámo, který prostě nemají smysl pro humor a vole, ty si z něčeho uděláš srandu a oni ti hned, vole, zařvou, jsi kokot, vole. No, proto to taky dávám na internet, vole. Ojojoj, Mariánek, no mě znáte, Ježiš, no, a... mě neznáte, manažer Jakea Paula. John Mariánek byl střihač Jakea Paula a hrozně flexil na sociálních sítích jako s jeho majetkem, který ale reálně vůbec nebyl jeho. Já jsem John Mariánek, toto je moje... Ty vole, to je youtuber, kámo. 100 milionů, já jsem to youtuber. A za chvilku hoši, já bych se chtěl vyjádřit na jednu věc, všichni tady, kámo, hoši, na tom se shodne všichni, že... Můj názor takovej, že jo, je na piču, že flexil, kámo, nebo flexí s tím, že to, no, mám love a všechno, ale co si budem, kdyby jsme byli v jeho, kámo, v jeho takzvaně kůži, nebo v jeho pozici, tak bychom dělali úplně to sami, minimálně já, kámo. Já jako proti němu nic nemám, ty vole, já jsem ho nikdy nesledoval, kámo, ale když bych byl v jeho pozici, tak bych byl asi úplně stejný člověk, jaký bych flexil ze vším, vole. A myslím si, že by to byla dost jako valná většina lidí. Chápete, jsem nejlepší. Tak jako špatná reklama, taky reklama. Já ho mám... No, to je můj člověk. To ten člověk přijde prostě jako úplný degenerát. Dělá z nás jako Čechů úplný jako blbce, který jsou hrozně chudý a říká, to co vyděláte vy v korunách, to já vydělám v dolarech. Nadává lidem, že mají málo peněz, že jsou krysy z paneláku, košťata a všechny tyhle ty blbosti. Podle mě je to jako výsledek toho, kam člověka až dokážou jako zanést peníze poněkud... To je normální, to je jako... Špínská 20. Víš, co to je? To jo, to je Tyler, no. No mi to funguje tak, že to řekneš a tady se to ukáže. Kámo, to mě nebaví tady nějak... Ježišmarja, jak má úplně radost, ne, ty vole. Chlucová, to mám ráda. To je no. Ta s tím Jakubem Gulabem, jakým... Nej, třeba nemám ráda. Ještě bude mám vadit, když si tady dám cígo, kámo, protože mě tuši tam už to nedávám, ty vole. No, dobrý. Budovanou image. Oni to prej, fakt vrátili, vůbec nevím, co je na tom pravdy. Anička do toho šla. Kámo, mě to nezajímá, mě to nezajímá. Pičo, proč je tady Jirka Král, kámo? Popadla mě taká úplně bolest. Tak ale tohle si dámy a pánové poslechneme. Tohle si poslechneme. Ne, prosím. Ježiši. Ondra Vlček. No, ty bys si to dala, co? No jo, čumte ten pohled, vole, no jo. Ož já jsem teď doma rozluštil úplně totálně všechno, kámo. Ta by si ho dala. No jo. Ondra Vlček. No a ty bys si to taky dal, vole. To je osobnost českýho YouTube. On dělá hrozný jako kraviny. Bizár to. To je osobnost českého YouTube, kámo. Tak to jo. Ode dneška je, od teď je to, kámo, ty vole, osobnost. Ty příběhy. Ahoj lidi, dneska mi napsal vrah, ať se zabiju a natočím mu svoji smrt. Ty pičo, ty vole, to je. Už vždycky, když jsem s klaunem, tak možná to zní divně, ale je mi prostě dobře. A teď nevím někdy, jestli se mi ty hlasy zdají, anebo je skutečně klaun opět někde v blízkosti. Nazvučil prank sám na sebe. To nemá žádný... Co prosím? Tak hoši a teď ty vole... K
Kámo, posral, ne, dámy a pánové. Hoši, pičo, prank sám na sebe? Ježiši Kristo, jo, omlouvám se. Hoši, to je nejvíc geniální věc. Mám všechno, teď jsem, kámo, přišel úplně na všechno. Hoši, až si někdy budu stěžovat, ty vole, na to, že nemám nápady na videa, udělám, kámo, normálně prank sám na sebe. Normálně totálně, úplně totálně, kámo, udělám prank sám na sebe. Hoši, to pičo, to je geniální, to je geniální. A zase tady je kurva tma do piči, já si to musím zase přidat světlo, hoši. Nějak propracovaný. Má úplně na nic scénáře a nemá to žádný děj. Samozřejmě šlo to udělat líp, ale Ondrovo Vlčkovi jde o to, aby se o něm mluvil. Jo, a ještě. To je pravda, ale to řekl dobře ten borec, jako to je, jako neuznávám názory malých dětí, ale tohle řekl dobře, kámo, že to tom se shodnu já, to bych řekl já, že bude prostě o slávu. 13 letou holku nebo 12 letou. 12 letou. 13 je to, co kecáš za hovna, vole. Ne. To je dost. Tak to přeskočíme. Kovy, hej, no to si budem, to normálně vám tady předpovím budoucnost, kámo, že to bude úplně totálně, to bude úplně nejlepší, sleduju ho, vole, pořád honím se nad ním péro, ty vole. Co? A všechno možný. To je ment, kámo. Hej, ale na to se podívám, protože to mě zajímá, protože dneska zrovna mám jeho tričko. Dámy a pánové, máme zrovna jeho tričko, tak na to se podíváme, dámy a pánové, tematicky, to je vole. Že ten normální Enderman. Ment je zabiják, kámo. Ment je dost odebíraný kanál. Je to rádoby herní youtuber, ale prostě jenom natáčí hry. Neumí ani moc hrát ani nic. A pak máme kanál, kde se zajímá o auta. To byl, kámo, mega dobrý kanál, kámo. To normálně vám tady vyzdvihnu, kámo, to si jděte podívat nahle, protože on má, kámo, dobrý ty autový videa. Je jako dělal nějakou kvalitní tvorbu, která by se dala ocenit. Ale jinak si myslím, že je to takový ten klasický kanál, který si pustíte, když chcete vypnout a jenom. To je něco jako já, vole, no. Prostě když chceš vypnout, chceš se pobavit, to je celkově. Chceme řešit vážnýho. Protože můžete být influencer klidně z 500 followerů Errory, na Instagramu. Kamo. Protože i tyhle lidi nějakým způsobem můžete ovlivnit. Ty pičo, proč ho to musí dát tak na hovno, kámo, bez rozlišení, ty vole. Já ho znám, tyhle, ty vole, on je zabiják, kámo. No, pár videí ani jsem viděl, ty vole, no. On dělá takový nauční videa, vole, o filmech a takhle, to je docela zajímavé. Mě to docela zajímá, jako tadyhle sto filmy a tadyhle sto pičoviny. Ten dělal reakci na mě. Dělal taky, díky němu jsem se naučil editovat v premiéře, bo, takže děkuju převelice. Kámo, Kazma, ty vole, tak to mi zajímá, kámo. To mi normálně zajímá, ty vole. I když tentokrát tu moc nechybilo, ale k tomu se dostanem. Tak, Kazma Kazmič. Tak to je nejvíc týpek. On by si zasloužil i větší popularitu. Má spoustu peněz, podle toho ty videa vypadají, ty nápady jsou zajímavý. Kdyby ty videa dělali... Kámo, to jsou takový odborníci, to jsou takový... One Man Show vlastně mají ve finále pak nějaký ponaučení, nebo to dělá pro dobrou věc. A dokonce, když jsem se o něm něco zjistil, tak má i nějakou jednu, možná dvě vysoké školy, takže není úplně jako blbej. Jak někde třeba v těch videích. Kámo, můžeš jich mít třeba 10 a můžeš být úplnej krypl, kámo, třeba já. A já si mám prdel. Teďka, jak zakopal auto. Tak pozor, beru krumpáč a běžím. Bye bye. Tak tohle jsem si mohli odpustit, dámy a pánové, tohle jsem nepotřeboval slyšet. Ale to mě zajímá, dámy a pánové, protože Míšaš mě zajímá na kámo, tak to mě zajímá úplně nejvíc, kámo, názor děcek na toho Lile. Co jsem to řekl? Pokémon Go, every day. Dobrý, už to může dostat. Vidělo to 91, skoro 92 milionů lidí. No tak se z toho poser teď tady, ty vole, no. Třetího nejodebíranějšího kanálu na světě. Hrozně se tím prostavil. Je to Čech a dostal se do PewDiePieova videa. Já nechápu, proč by to někdo dělal. Bych to už nevytahoval vůbec. Já to nevím, v podstatě. Dobrý. Lidi si z toho dělali srandu. Můžu mít prosím jako Klaus Audi. Ty vole. Hej, to jsem dal, tohle jsem dal do jednoho svého videa, kam dal se tam i rape jak smrt, ty vole, si pamatuju. Ten borec má názor, tadyhle ten, jako ten nalevo. Kdo se narodil mezi lety 2005 až 2009, tak to, tady ta písnička... Kámo, já jsem se narodil v roce 2005 a kámo, je to sračka, kámo, nesnáším to, ty vole. Pro mě to bude za chvíli vole, znamenat rakovinu, vole. No, je jedno. Jaký by měl být influencer? Tak dámy a pánové, na to se jdem podívat. Na to se, to mě zajímá, dámy a pánové, jaký bych měl být jako influencer. To se jdem podívat, hoši. Podle mě by měl umět mluvit. Asi... tak to neumím, dobrý, děkuju. Dík, ty vůbec. Vtipný trošku. Přijít s něčím, co tady ještě nebylo. U mě to je
nějakým způsobem ta persona, že se mi musí líbit. Musí mít a... Líbím se vám? Ne. Jaký obsah to video a nějakou sdělovací hodnotu? Mládež by se neměla vychovávat na internetu. Měli by si třeba brát informace a... Víš co? Dámy a pánové, od teďka měním content tadyhle z toho kanálu. Od tadyhle z toho momentu je tadyhle ten kanál úplně jiný. Hoši, dámy a pánové, od teď nejsem tady váš influencer, váš youtuber, od teď jsem tady váš rodič. A kurva budu vás tady vychovávat, buzeranti. Jo? No, God, please, no, no! Takže hoši. Co si tady na vás vemu, vole, smrdí, kámo. Vzal bych si nůž, ale dostal bych za to ban, vole, takže to nebudu dělat. Vzal bych si tady ganu, ale opět bych zase dostal ban, takže to nebudu dělat, vole. Můžu si vzít tady svoji hřídel, která mi vyletěla ze soustruhu a je v prdeli. Takže to vás budu kurva být, ty vole. To vás biju. Takže hoši, dámy a pánové. Odteď, dámy a pánové, přikazuji vám jako váš rodič, okamžitě se jděte podívat na moje další videa, protože kurva to je povinná věc, to je povinná do prdele věc úplně totálně. Podívejte se, nebo jak říkám, zbiju vás touhle hřídelí, vole. Jestli se nepodíváte, tak vás biju tou hřídeli, to už jsem říkal, já jsem cripple. Dobrý. Váš táta je cripple, to je jedno. Teď jako to myslelo na mě, jo, ne na vašeho reálního, vole, tátu, kurva, váš táta reálně je zabiják, ani nevím, kurva, jaký máte táty, vole. No to je jedno. Já jsem cripple, já jsem váš novej táta a jsem cripple, jo. A to se vyplatí. A ještě máte jednu povinnost, zakoukat tohle video do konce. A dát mi like. A odběr. A poslat mi donate. Děkuju. A měli by si je přebírat v hlavě a vytvořit si na to obrázek sami. Ukaž další otázka. Jaké sítě používáte? Jako sítě na ryby, nebo co, jako když chodí? No. Ne, sám prdel, samozřejmě sociální sítě. To tam ještě nebyla. TikToku, Instagramu a Facebooku. Asi nejvíc koukám na ten TikTok. YouTube, Instagram, Discord, Twitch, Twitter, Clubhouse. Ty vole, to je fakt nějaký kámo, ty vole, úplně já nevím co. To je jaký businessman, kámo, v 10 letech, ty vole. Borec, ty vole, úplně názory má úplně na všechno, ty vole. Chodí na Twitter, ty vole, no ty vole. To je zabiják, kámo, s tím se chci seznámit, kámo. S tím se chci reálně seznámit a pobavit se s ním. Kámo, s ním bych se šel ožrat, ty vole. S ním bych se šel ožrat. Já mám jenom kamarády a prostě tam nic nedávám, jen to na filtry. Pak ještě na Facebooku, ale tam jsem... Tam to trošku prostě připomíná sraz žijících mamutů. Kámo, to nebylo vtipný. To nebylo vtipný. Dělá, aby natáhl video na 10 minut, tak drinking. Dělá drinking time, tak pojď teď, už stačí tak, počkat. Taky bych udělal, mám krás... And you fail! Aha, tak já jsem myslel, že to je prázdný a ono to není prázdný, kurva drá, to je dobrý. OK, to je všechno, dámy a pánové, to je všechno, v pořadu byly použité materiály, neumím mluvit, pohodička z webu, youtube.com, kovy, youtube.com, erorik, já vím, že to nikoho nezajímá, taky už to vypnu. A proč tady není třeba youtube.com/spotipek, proč to tam není, dámy a pánové, vysvětlíte mi to tady, já jim jdu napsat, vole, tady pěkně, hejtovský komentář, odebírat, to určitě, dejte mi tady nějaký váš, vole, sociální, vole, síť, a já vám jdu napsat tady nějaký komentář, že tam nejsem já, buzeranti. No, každopádně, kdybych tam byl, tak bych dostal si hejt jako zmrt, ty vole. Hoši, chtěl bych ještě říct, že tohle není absolutně nějak vážně myšlený, dám si z toho prdel. Já vím, že jste se opět samozřejmě zase pobavili. Já proti těm dětskám, ani proti všem tvůrcům, ani tady proti tomu pořadu absolutně nic nemám. Je to prostě sranda, vole. Jo. Válíte se teď smíchy na zemi? Jestli ne, tak jste buzeranti, vole. Jestli jo, tak to cením. Každopádně, dneska k vás zase delší reakce, natáčím tady půl hodiny. Hoši, mějte se hezky, šukejte cecky. A kurva naschledanou. Já si jdu dát cígo. Protože píčo nemůžu, kámo, no mám, z toho mám nervy, kámo.